Darec lidi, moje jméno je Miky.cz a vítejte u dalšího videa. No spíš no nějak tak, že mám nový kanál Miky a já vás vítám na tomto kanále. Doufám, že se mi bude dařit a mám ještě ten starší kanál, na tamtom se mi taky doufám bude dařit a nevím. Doufám, že se vám tyto moje videa budou líbit a pokud ano, nezapomeňte dávat odběry, lajky a já vás teda vítám na mém kanále. Můj starý kanál bude v popisku videa a na tom starém kanále bude video, že končím natáčením na tom starém kanále a v popisku videa bude i ten nový můj spíš kanál. Budu to natáčet s kámošema a budu natáčet z her Minecraft, Team Fortress, třeba když tak The Sims, potom LOLko, potom nějaký na seznamu, na Google nějaký Good Game Empire, potom třeba nějaký už máme GTA San Andreas multiplayer, Terrarii a tak dále. Se mnou bude společně natáčet Alex či Nolol, buď anebo Tomáš či Vasky, potom asi nějaký přibližní dobrý kámoši, kteří vám teď nemůžu diktovat, protože jich mám přibližně hodně, ale spíš budu natáčet sám, nebo s tím Alexem, anebo s Vaskym, nebo s Nonolem, anebo s Vaskym. Pardon. A kdy budeme přibližně natáčet vlogy a tak dále. Spíš jako ty děkovačky a spíš, takže děkovačky budu natáčet z 10, 20, 50, 40, až budu mít 100, tak budu děkovačka. Potom za 200, za 300, potom až bude 1000, tak budu za 2000, 3000, ale to se asi nestane. Teda doufám, byl bych velice rád, kdyby se to stalo, ale nevím. A vlogy budou, co se mi třeba přes ten den stalo. Třeba budeme natáčet Chubby Bunny Challenge, tam ten na starém kanále se nám nepovedl. Byli jsme trochu horší a jak jsme natáčeli ten Chubby Bunny Challenge, tak s tím jmenuje se Ostap, na Minecraftu se jmenuje Botrity, s ním nebudu natáčet, protože má problémy s monitorem a učím mu to. Až si koupí nový monitor, tak asi přibližně budu s ním natáčet. Takže vítám vás na novém kanále. Takže doufám, že se vám můj kanál bude líbit, pokud ano, tak dávejte odběry, lajky, komentáře a budu psát já. Takže já bych se tímto videem s vámi rozloučil, takže čus.